Počkej, Honko, vidíš, je tam. Hned za mým oknem ráno začaly poskakovat dvě veverky. No, vidíš to. Haha, jak jsou čilí a už vstávají, tak vstávají taky. A pospíchej. Já už taky vstávám. Aha, je to hezký, viď? Jak takhle veverky ráno tam. Hop, hop, hop. Jdou nahoru, no. Někdy se taky honí kolem z toho, možná, že se budou honit. Čiperky. Zmizeli. Tak hezký ráno, veverky. A hezký ráno, Johanko. Do práce, pospícháme a budeme si hrát taky. Ahoj, ahoj.